Čau lidi, já jsem Domčák a dnes si zahrajeme můj scratch hru jménem Masožravkový skleník. Tak jdeme na to a sledujte. A teď musíme čekat. Spějí, teď tu máme masožravé rostliny. Rostnatku, láčkovku, když to jako láčkovka nevypadá, a mucholapku, když to taky jako mucholapka nevypadá. A za chvíli to bude vypadat. Takže už je to láčkovka, mucholapka. A tohle zase už je rostnatka. Teď už dospěly i ty dvě masožravky a už tahleta. Jak jste si mohli všimnout, tak ta a moje rostnatka vypadá jako kaktus. Pokud se vám to líbí, nezapomeňte zanechat like a odběr se zvonečkem a napsat komentář, jaká je vaše oblíbená rostlina.